Čau, vítám vás u dnešního videa, no a dneska jsme v dalším díle Bastu Survivalu a dneska tady máme asi sedmý díl, nebo šestý. Viděli jste to na miniatuře a dneska máme spoustu plánů a nejspíše nestihneme všechny. Od minule se tady nic nezměnilo, streamoval jsem tady chvíli, tady vyrostly nějaký stromy. Tady jsem začal dělat jakoby důl, takže tady budeme těžit dolů. Jinak se tady asi nic nezměnilo. A dneska naším hlavním místem, kde budeme pracovat, tak bude tady. A dneska tady budeme stavět takovou síň slávy. A je to, budu tady dělat něco společného s váma. Budete tady mít jakoby své cedulky lidí, kteří mě sledují na Instagramu. Pokud mě sledujete tady na YouTube, tak mi napište tady dolů do komentářů váš nickname, který chcete, aby byl tady, takže mi to sem napište a jinak budu hlavně vybírat lidi z Instagramu, protože ty vidím jejich nicky. Takže pokud chcete mít svůj nick tady a nemáte Instagram, napište to tady dolů do komentáře. No a my se na to jdeme vrhnout. Takže dneska budeme potřebovat jakože hodně tady dřeva, protože moje vize je taková, že bych chtěl udělat, počkej, já tady dám takhle ty bloky. Moje vize je taková, že tady uděláme jako kostku zase, tady to tady dáme pryč, to jsem chtěl udělat jako nějaký prvek. A povede to tam dozadu, prostě úplně pryč. Takže my teda tady začneme tím, že tady vykopem tohle. Nemám u sebe nějaký jídlo, nemám. Udělám si chleby. Uděláme si chlebík. Od minule se tady fakt nic nezměnilo až tady na tu díru. Takže tak. Doufám, že se vám líbil minulej díl, kdy jsme šli vlastně do toho dolu, nebo do dolu, do jeskyně. To bylo hodně zajímavý díl, určitě se na něj běžte kouknout. Pokud na to nezapomenu, máte ho tady v kartě. A počkej, kolik to je? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Tak uděláme ještě tady jeden. Mám tady jako jeden takový nápad, ale nevím, co budu dělat. Jak doufám, že se dneska máte dobře, určitě mi napište do komentářů i jak se máte. A napište mi do komentářů ten nickname, abych vás sem mohl dát, protože chci, abyste na tomhle serveru byli i, nebo serveru, na tomhle světě, abyste byli i vy. Protože to mi přijde taky hezký jako to. Budu to teda potom průběžně prodlužovat tu chodbu, čím více vám rozrůstat. Jinak děkuju, možná v téhle době, kdy tohle video vychází, už máme 220 odběratelů, pokud ještě ne, tak dej ten odběr. A zkoušíme dát do konce roku 250, ne 300, to by bylo hodně hustý. Ale i těch 250 by bylo fakt cool. A my teda tady jdem kopat, jak se říká, kopu dál. Svůj krumpáč držím v rukou a jo, nekopu, protože jsem se zapomněl udělat krump. Jinak tady ten výhled je fakt hezký. Tady potom to sklo bude pokračovat vlastně takhle, to máme velký plány a vůbec to nestíháme. Mám velký plány a nestíhám to natáčet a prostě nechce, aby pořád vycházelo Minecraft. Takže natáčím BeamNG a teď trochu i přemýšlím nad Counter-Strikem, protože teď je dvojka a to by mě hodně zajímalo, jak ta dvojka vypadá. Možná bych místo tady tohle kopání, který není nějak zajímavý, to bych mohl udělat v postprodukci. Teda v postprodukci za kamerou. Tak možná bychom tady mohli začít dělat ten interiér. Já mám pár nápadů, můžete mi když tak napsat i nápady do komentáře. Krásné ráno a my jdeme pokračovat dál v těžení. OK, takže jsme se udělali takhle
místo na pozadí nebo na zeď, aby to bylo hezký. Mám takovej jakoby nápad a ten jdu teď zkusit zrealizovat. Ale co tady uděláme? Tady teda vyplníme tady tohle, protože... A jdeme udělat takhle nahoru a bude to takhle hezky jakoby symetrický. Teď půjdeme takhle krásně dolů a tohle bude naším cílem. OK, aha, to takhle nefunguje, OK. Aha, dobře, dobře. No, dobře, tak já už vím, jak to udělám. Ještě teda vykopem tady takhle to a tam bude teda dřevo. OK, to je v pohodě, to nějak vyřešíme. Okej, to bychom měli. Přemýšlím i tady nad tou chodbou, že bychom udělali jako fakt hezkou tu chodbu. A to by mohlo být fakt cool. Takže na to se ještě tak vrhnem v příště. Ukáž, jak to vypadá. OK, to vypadá hodně dobře. To stejný uděláme na druhé straně, ale s těma oak, s tím oakwoodem. OK, tohle nevypadá vůbec špatně. Jo, vypadá to dobře, vypadá to suprově. Ještě teda tady dáme takhle růžovou tu. Mně se jako tato růžová hrozně líbí jako vzhledově. Jako dokázali si s tím v Minecraftu vyhrát prostě. OK, tohle vypadá hodně dobře. To vypadá sakra dobře. Ještě tohle uděláme na druhé straně. Ještě podlahu tady nějak vyřešíme. A tohle vypadá fakt cool. Ještě s trapem vyspat. Uděláme tuhle tu stranu a myslím, že jsme za dnešek splnili to, co jsme měli. Tohle jsme teda za dnešek stihli. Myslím, že jsme toho stihli víc než dost. OK, takže takhle, tohle jsme všechno stihli za dnešní díl. Tady je to teda přepálený, já vám teda v postprodukci snížím jas, abyste to viděli, když to přepálený nebude. No a my jsme toho teda dneska stihli hodně. No tak jo, já doufám, že se vám dneska video líbilo. Pokud jo, tak nezapomeňte dát like. Určitě mi napište do komentářů, jestli chcete být v té místnosti, anebo ne. A případně jaký nick byste tam chtěli mít a na jaký straně byste chtěli mít. Hnědá, anebo růžová. To je jenom na vás. Takže jo, mějte se a čau čau.